Čago, tady je Grejfy a vás vítám u pátého vlogu, tentokrát na téma. Nenatáčím. No, zkrátka bych vám teďka ukázala takový menší sketch, co mě právě napadl, proč vlastně nenatáčím. Ne, to ještě jednou prostě, ne, to bylo divný, to bylo zase moc zdlouhavý. A taky jsem na něco úplně zapomněla. Nebudu prostě s těma rukama nic dělat. No, vidíte, já nemůžu mluvit bez těch ruk, to je hrozný. Smlet prostě nebudu a to by stačilo. Počkat, počkat, já nemám jak vypnout kameru. Já moc dobře vím, že vždycky máme skoro podobné téma. Třeba dejme tomu, že co se bude dál dít s mým channelem, nebo prostě, že další dobu nebudou videa, nebo tak něco prostě. Prostě já nejsem ten typ člověka, který prostě, nevím, nande nějaký list zajímavý a prostě ho musí natočit, prostě random shit vlog nebo to. Prostě já natáčím takový fakt větší zážitky, třeba jedeš na čtyřkolce, prostě jo, chápu. Ale ne, třeba natáčíš nějaký lístek, koukejte, já mám nalinkatej lísteček, a prostě nemůžu říct tohle tu větu, prostě blum. Asi bych měla něco natočit, ale nejdřív si zdřímnu. Už bych snad něco mohla natočit, ne? I když na YouTube se můžu přece taky podívat. Ty vole, ono je docela už pozdě. Radši už půjdu spát.